Dobrý den, moje jméno je Martin Tesárek a dnes vám ukážu panelový byt 1+ KK s krásným výhledem na Prahu. Byt se nachází v 10. patře, takže se svezeme výtahem. Velikost bytu je 23 metrů čtverečních a jak vidíte, majitelé již provedli hrubou rekonstrukci, takže podlahy, sanita a kuchyňská linka, to je už na vás. Zkuste se inspirovat třeba touto vizualizací. Za zmínku určitě stojí i výhled oken se západní orientací. Byt, který jste viděli, je v družstevním vlastnictví, takže hledáme někoho, kdo má buď hotovost, anebo na koupi použije hypotéku, ale se zástavou na jiné nemovitosti. Pokud se ptáte na anuitu, tak ta už je tady dávno splacena. Co se týká převodu do osobního vlastnictví, tak ten bohužel není aktuálně možný. Pokud se vám byt líbil, neváhejte mi zavolat nebo napsat a já se na vás budu těšit tady v Záběhlicích na osobní prohlídce. Zdravím vás, tady Martin Tesárek. Děkuju moc, že jste se dodívali až do konce tohoto videa. Pokud potřebujete prodat nebo pronajmout nemovitost kdekoliv v České republice, zavolejte mi. A nebo se podívejte na video vpravo dole. Pokud jste realitní makléř a zajímá vás, jak díky internetu a sociálním sítím získat více zákazníků, tak pak se podívejte na video vpravo nahoře a nezapomeňte odebírat můj kanál.